Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás na kanále Cestuj klasikou CZ u dalšího videa. Pokud přátelé, stejně jako já, trpíte vášní pro československý youngtimery nebo veterány, chcete-li, tak jistě znáte legendu s názvem Škoda 110R. Kupátko, který od doby svého vzniku od 70. let až do dneška udivuje celý svět fakticky vzato svým nádherným designem. Tehdy, v řekněme raných 70. letech, osazovali ten vůz, říkejme, na svou dobu a současně na, řekněme, místo vzniku a podmínky, v jakých ten vůz vznikal, velice dynamickým motorem, 11-stovkou o výkonu 62 koní. A v té době se asi pár lidí v té továrně poškrabalo na palici a řekli si, no, co by se stalo, kdybychom to nejlepší, co máme, jako vzali a dali to třeba do rodinného auta. No, dneska bychom, přátelé, řekli, že vyrobili super sedan, asi něco jako má třeba Porsche svoji Panameru. Tehdy vznikl vůz, který se jmenuje Škoda 110 LS. A já jsem shodou okolností v Mikulově dneska jeden potkal. No a jak z videa vidíte, přátelé, tak LSka už je naložená a mě už teďka čeká asi hodina zpátky domů do Prostějova, kde to auto zamávám pánovi na starnou a teď už to auto se jen umyje. Já vám ho pořádně nafotím, natočím, tak se těšte na zbytek tohoto videa, ať víte, jaká je vlastně krásná. Tak přátelé, už jsme v Prostějově, auto už je na hrubu umytý a já vám ho teď ukážu pěkně zblízka. Nabídnu vám teďka celkový pohled na celý to auto takhle zvenku. A hned co to obejdu a vy se dokocháte tou za mě neuvěřitelně nádhernou patinou, který to auto na sobě má, asi bych ho přirovnal, možná si pamatujete, bílou 120 LSku z 85. roku, tak za mě úplně stejně vypadá, úplně stejně krásně vypadá tahle ta LSka. Teď vám, přátelé, ukážu jenom takový zběžný pohled na detaily tohohle vozu. Podíváme se spolu trošičku do kufru, abyste si mohli udělat rámcovou představu, jak to tady vlastně všechno vypadá. A detaily potom uvidíte ve fotogalerii a případně v nějakým dalším videu, který já vám k tomuhle autu natočím. Takže tolik k výrobnímu číslu, do interiéru za chvilku teď motor. Nabídnu vám, přátelé, aspoň maličkou sondu rychlou do interiéru. Tohleto celé video je spíše takový preview. Počkejte si na další popis a technikálie nebo detailní záběry karoserie třeba do videa dalšího. Jistě jste si všimli, že krásně se nám zvedá teplota a slyšíte asi, že ten motor je skutečně v chodu, což je super.
A když se mrknem do technického průkazu k tomuto nádhernému autu, tak zjistíme, že je to 110 LS z roku 75 s motorem o výkonu 62 koní a už je tady odkaz na stranu 7. A tady přeskočíme, všimneme si, že jsou zde ještě volná místa pro zápis dalších majitelů. A tady vidíte, že v 81. roce to dostalo tažny, potom v roce, vidíte někdo letopočet, 87. V 87. roce dostalo druhý motor v pořadí a tady v kousek níž v roce 96 to dostalo třetí motor v pořadí a ten tam aktuálně v tom autě je a vidíte správně s lomítkem 4, takže teď je tam ten správnej. Chvilku to jezdilo s něčím malinko jiným. A tady potom zmínka o zaplacené ekologické daní. Na další stránce zmínka o expiraci technické, květen 18. A tady vidíte, že to v roce 86 ve Vyškovské mechanika, že to dostalo novou karoserii. Takže, tato LSA má druhou karoserii a třetí motor. Krásná, že? No jo. Pokud si na tohle auto už brousíte zuby, tak vás pravděpodobně zklamu, protože tuhle tu krásku já jsem vyhledával a nakoupil jsem ji primárně na popud několika poptávek, které od vás máme po stroji v konfiguraci 110 LS. Takže až já ten auták teďka pořádně zadokumentuju, tak ho nabídnu gentlemanům, kteří si ho od nás přejí, nebo takovýhle auto, který si přejí, a který v minulosti napsali mailem na podpultovka@cestuj-klasikou.cz. Takže pokud byste něco takového chtěli, rozhodně udělejte úplně to stejné, co oni. Napište nám mailem své přání a víc než pravděpodobně v dohledné době vám ho pomůžeme splnit. Mějte se, přátelé, dobře, lajkujte Facebooky, odebírejte tenhle ten kanál, dejte si tam i ten zvoneček a hlavně cestujte klasikou. Zdarec!